Dobrý den, jmenuji se Jan Simper, je mi 14 let a jsem studentem víceletého gymnázia v Příboře. Dnes bych vám chtěl ukázat něco, co jste ještě možná neviděli. Chtěl bych vám ukázat mou školu, tak jak ji ještě neznáte. Jste připraveni? Tak pojďme do toho. Tento systém se jmenuje Matterport a slouží především ke skenování budov, ale dají se s ním snímat i jiné věci. Jak jste mohli vidět, je s tím práce, ale i zábava. Mne to bavilo, to ale není vše. Teď je nutné vše zpracovat, zkontrolovat, popsat a upravit. Výsledkem tohoto skenování je 3D model naší školy, který si můžete prohlédnout na telefonu nebo počítači. Wow, jsem nadšený z virtuální prohlídky, kterou si můžu prohlédnout díky 3D brýlím. A proč to vlastně dělám? Moje škola se mi líbí a chtěl jsem vám, ale i budoucím žákům ukázat, jak to v ní vypadá. Co, líbí se vám? Mně ano. A tímto bych chtěl poděkovat mému taťkovi, který mi techniku ke skenování zapůjčil a naučil mě s ní pracovat. Díky tomu vznikl tento výsledek. Tak pojďme se na něj ještě jednou společně podívat.